dalším přednášejícím bude Miroslav Tůma, který bude mluvit o komplexním technologickém přístupu k IT security. Takže já už vás nechám nachystat se a připravit se a za cca tu minutu a půl začínáme. Dobrý den, dámy a pánové. Úder 13. hodiny oznámil zahájení přednášky. Já bych vás chtěl přivítat tady taky po obědě a seznámit vás s naší zkušeností s komplexní IT sekuritou, respektive s komplexním pojetím technologie, neboli jakým způsobem postavit IT sekuritu. Jenom vysvětlím, IT sekurita pro nás je zahrnující pojem pro kybernetickou bezpečnost, pro ICT bezpečnost, prostě je to celek. A jako celek se k tomu díváme, nebo respektive jako na celku přistupujeme. Velmi rychle. IT sekuritu považujeme za schopnost organizace se bránit útokům, snižovat plochu pro útok a minimalizovat vektor útoku, tak, aby bylo zachována dostupnost, integrita a bezpečnost dat. To jsou ty základní komponenty, které se snažíme chránit v rámci security. Samozřejmě východisek, jak postavit IT security, nebo respektive jak postavit bezpečnost v oblasti IT, ICT, je celá řada od norm ISO 27000 po zákon o kybernetické bezpečnosti, nařízení Evropské unie a podobně. Těch východisek podle čeho nebo na základě čeho to stavíte řada. Je třeba se ale uvědomit ty základní pohledy a furt udržet ten pohled komplexionality. To znamená, proč pohled komplexionality, pardon, protože jsem rychlejší, to znamená dívat se na to, z čeho se ta IT sekurita skládá. Ta IT sekurita musí tvořit jeden celek a je složená ze tří základních stavebních kamenů, bodů. To je systém, to znamená postavit pravidla a definovat organizační opatření a postavit základní politiky, to znamená opravdu vydefinovat, jak se ta organizace má chovat a co bude dodržovat a co potřebuje. Vždycky na míru organizace. Nikdy to není tak, že by to bylo ušitý pouze, nebo že by byl univerzální systém. Ten systém je vždycky identický a specifický podle organizace. Pak je to otázka lidí, to znamená zaměstnanci. Je třeba se zaměstnancem pracovat a počítat, že jsou součástí toho systému a že jsou součástí té security. A je otázka výchovy těch zaměstnanců, neustále práce z ní, protože 80% problémů, 80% jakýchkoliv dopadů, útoků a podobných záležitostí a jakýkoliv incidentů pramení právě z zaměstnanců. A pak je technologie, která musí všechny nebo obě dvě tyhle ty části podporovat. To znamená, odráží se v ní organizační opatření, tak, aby ta technologie nastavila a podporuje, respektive drží zaměstnance v nějakých režimech, v nějakých mantinelech, tak, aby byli schopní tu sekuritu dodržovat a ta technologie základ pro to, aby ta sekurita fungovala. Ale technologie jako sama o sobě nemá správný účel a v podstatě ta účinnost technologie bude velmi mizivá, když nebude fungovat spolu se systémem a spolu se zaměstnanci. A to je otázka právě toho komplexního pohledu, kdy se díváme na ten pohled nejenom na IT security jako na celek, ale díváme se na IT security i to, že ta technologie musí tvořit ucelený, celé komplexní strukturu,
která bude hrát spolu dohromady integrálně, tak, aby dávala smysl a nebyly to postavené jednotlivé ostrovy, tak, jak se to děje. To znamená, typicky máme problém s ransomwarem, uděláme na obranu na ransomware a pak možná na něco dalšího, ale nehraje to do sebe jako celé. To znamená, je tam ostrov řešení ransomwareu, je tam ostrov řešení anti-DDoSu, je tam ostrov řešení IPCDS a tak dále, spousta těch nástrojů, ale dohromady to nedává smysl. To je právě ta základní chyba. To znamená, že výsledek v podstatě je to, že ty tři systémy, o kterých se mluvíme, nebo ty tři části, musí dávat dohromady horizontálně, musí být smysluplný vzájemně, musí hrát spolu dohromady, to znamená, to je ta vertikální integrace a musí samozřejmě to být integrovaný do firmy. Dokud toto není, tyto tři integrace nejsou připravený, respektive nejsou zachovaný a nejsou dosažený, tak ta IT security nemůže být účelná, nemůže fungovat tak, jak by mohla fungovat. To znamená, ještě jednou musí to integrálně dávat dohromady po horizontální integraci, to znamená, ten systém musí dávat logiku, zaměstnanci a technologie, spolu to musí dávat logiku, to znamená, musí to tvořit systém a ten závěr musí to hrát do systému organizace, protože opět, i když ta security bude nádherný systém a nebude zaintegrovaný do organizace, tak to nebude dávat smysl. A nemůže to zase fungovat tak, jak by mělo, a nemůže být dosažení toho efektu. To je výsledek, to znamená, musí ten systém tvořit ucelený, smysluplný, účelný, efektivní a tak dále. Těch přívlastků jsme našli spoustu celek, tak, aby byl integrovaný do života organizace. Jak postavit systém a jaké pravidla, jaké organizační opatření, je spoustu návodů, spoustu legislativy, podle čeho vidět, co jaké jednotlivé opatření zavést a tak dále. Tady je příklad základní opatření z normy 27 000 a tak dále. Řada. Je třeba zachovat a všechny ty návody brát tak, že to jsou návody, že veškeré ty normy jsou v podstatě nastínění toho, aby se na něco náhodou nezapomnělo, ale rozhodně to není typicky jasný návod a postup, jak zavést systém. V žádném případě. Vždycky to je návod, který se musí postavit na míru organizace. K tomu samozřejmě práce s lidma, to znamená výběr lidí, rozvoj, neustále učení a neustálá kontrola účelnosti toho učení a účinnosti, protože ty lidé v podstatě mají základní problém, že musíte kontrolovat, jestli to, co jste naučili, v pořádku. Standardně nějaký penetrační testy, phishingové testy a podobné záležitosti, vidíte, jak ty lidi fungují. Jednoduchý test, který stále platí, je otázka toho, že rozdáte lidem na nějaký konferenci flešky a budete monitorovat, kolik těch flešek se vám připojí do perimetru a budete se dělit, aspoň ty čísla do teďka vždycky byly hrozně vysoký, jak ty lidi v podstatě to základní opatření v podstatě nedodržují. Tak a teď se dostáváme o krok dál, to znamená, jak zavést celou tu sekuritu. To znamená, zavedení je velmi jednoduchý, je to standardní PDCA cyklus, to znamená příprava, provedení, zkontrolování a neustálá vyhodnocování a verifikace celého systému. Jednoduchý systémový přístup na zavedení IT security, která v podstatě se zavádí právě v tom postupu systém, výchova lidí a technologie. Když se dostanu k té technologii, tak technologie je samozřejmě poměrně široká, kdy tu technologii se pojďme na ní podívat na třech základních úrovní, to znamená úroveň operátora, kdy už od operátora bychom chtěli garantovaný v fluzovkách vyčištěný tok, to znamená přes nějaký scrubbing centrum zajištění, že to, co mi teče do organizace, do firmy, už bude vyčištěný a bude odkloněný nežádoucí toky, speciálně DDoSy a další. Pak je úroveň na straně perimetru, celá řada prvků, které musí tvořit zase ucelený, smysluplný celek. A úroveň perimetru poměrně celá řada jednotlivých částí té security, opět kombinace cloud, on-premise, žádný problém, v dnešní době samozřejmě se z toho musí vycházet a zase to musí dávat smysl a musí být nastavený ten koncept a pak máme úroveň endpointů a paralelně s tím někde běží samozřejmě dohled a monitoring, který celý vyhodnocuje a provádí vyhodnocování a nějaké forenzy, analýzy a návrhy, opatření a podobné záležitosti nad tím, co se zjistilo na úrovni těch perimetrů a těch jednotlivých endpointů na základě toho vyhodnocování toho smyslu plného celku. Samozřejmě to pojetí je otázka, jestli využijete různý přístupy. Typický přístup, který se doporučuje využít, je třeba Zero Day, Zero Trust, tak, aby se předcházelo Zero Day, já se omlouvám,
přece jenom je v obovědě. To znamená zero trust přístup, to znamená nulová důvěra, postupný uvolňování, zase zrušování práv a tak dále, to znamená ničemu nevěřit, to znamená i ta vnitřní síla perimetru je považovaná za nedůvěryhodnou a tak dále. To znamená, to je celá řada přístupů, které samozřejmě v tom budou aplikovat, ale co je třeba nezapomenout, tak je třeba se podívat na to, co potřebuji z hlediska technologií mít na těch jednotlivých úrovních, ať už perimetru nebo endpointu, zajištěný, tak, aby jsme byli schopni v podstatě pokrout celou šíři security. To znamená, toto jsou základní prvky, to znamená od flow monitoringu přes firewall, aplikační filtrace, šifrování, vícefaktorovou autentifikaci, DLP a tak dále. To jsou jednotlivé prvky, které by měly být obsaženy na úrovni perimetru a to neznamená, že by ten každý jednotlivý prvek měl být jeden produkt nebo jedna krabička. Ale tyto funkcionality, tyto prvky by měly být pokrytý mojí technologickou sekuritou a hlavně by tyto prvky měly společně tvořit jeden celek. To znamená, toto je první část, následuje druhá část, to znamená, to je těch 14 prvků od 11 do 24 čísla. Teď je 14 prvků, které by měly být na úrovni perimetru poskládaný a zajištěna tato funkcionalita různými produkty. Ideálně ne jedným produktem, který to celý pokrývá. Takový produkt, upřímně, výrobci tvrdí, že ano. Já si nemyslím, že by existoval jeden produkt, který by to pokryl a rozhodně to není vhodný, aby takovýhle produkt existoval. Nebo aby se tento produkt nasazoval, aby pokryl všechno. To znamená, máme zajištěný tyto funkcionality, které tady vidíte a samozřejmě přednášku máte k dispozici, tak si můžete vytáhnout. Tak potom se podíváme dál, že všechny tyto prvky by se měly potkat v nějakém SIEMu, to znamená, končí to log managementem, který se potká v SIEMu a samozřejmě komunikuje s dohledem a SIEM samozřejmě vyhodnocuje veškeré informace, veškeré logy nabrané z těch jednotlivých prvků, tak, aby je dokázal vykorelovat a dokázal v podstatě jednoznačně definovat false positive, ne false positive a následně dohled monitoring to řeší. Za toto je komplexní pojetí ochrany perimetru a zajištění jednotlivých funkcionalit. Když se podíváte na přehled, tak jsou to tyto jednotlivé části. Tyto jednotlivé části by měly být v organizaci pokryty. Co je podstatné? Tak podstatné je to, že tyto části bychom se měli snažit pokrýt diverzifikovaně. Ta diverzifikace je o tom, že řeknu ano, a teď si berte jako příklad první nebo druhou úroveň, to znamená 11 až 13, pokryjeme jedním produktem, další úroveň dalším produktem a tyto produkty by měly být pokud možno od jiných výrobců z důvodu zachování dostupnosti, to znamená dojde-li k využití jakékoliv zranitelnosti u toho daného vendora, u toho daného výrobce, tak, aby jsme byli schopni zachovat tu dostupnost, to znamená, aby nám nevypadla ta sekurita jako celek, to znamená, aby ta sekurita nevypadla tím, že ji budu mít jednobarenou, tak a při vypnutí, klidně vzdáleném vypnutí, využití určité hrozby a zranitelnosti u toho výrobce, tak se mi vypne celá sekurita. Tím, že budu mít diverzifikaci a samozřejmě disaster budu mít diverzifikovaný taky, to znamená teď je otázka, jestli ta diverzifikace bude horizontální nebo vertikální, to teď není podstatné, ale důležité je, abych byl diverzifikovaný a dojde-li k vypnutí a dojde-li k zastavení nebo kompromitování jednoho produktu od jednoho výrobce, tak jsem schopný na disástru fungovat na jiný výrobci, protože že by mi vypli všichni výrobci najednou všechny systémy nebo respektive všechny produkty, asi je ta pravděpodobnost skoro nulová. Nicméně to, že se stane, že od jednoho výrobce dojde k vypnutí všech zařízení, je poměrně pravděpodobnost vysoká, vys třeba i varování hlavy a tak dále, který na to vlastně navazuje, který v podstatě řeší právě ten problém toho jednobarevného pokrytí celé technologie a potenciálnímu vypnutí té celé technologie. To znamená, tam je ten základní problém, kdy já potřebuji dostupnost té technologie a abych ji měl dostupný, tak potřebuji právě diverzifikovat. A to zajistím tím, že pokryju jednotlivé části, které mi tvoří celek, ale jsem schopný diverzifikovat. Ale ten problém, který nastává, je ten, jak postavit ty části tak, aby mi hrály dohromady a byly kompatibilní, ne, protože ne všechny výrobci, ne všechny produkty spolu tvoří jeden celek a většinou stojí právě, nebo většinou stojí jako usamostatný celek, který málo kdy komunikuje dál a není hůř nebo špatně se integruje do jednotlivého celku. A je třeba, aby ty části se poskládaly tak, aby se integrovaly právě do homogenního celku. Tak. Ještě proberu oblast endpointů. Oblast endpointů je o tom,
že samozřejmě ta základní ochrana, respektive bezpečnost, je tříúrovňová, to znamená na úrovni BIOSu, pak samozřejmě na úrovni nějakých antivirů a bezpečnostních platform a antimalvérů, to znamená, to v podstatě všichni známe. Samozřejmě ty technologie jdou dneska dál, to znamená, není to jenom ten antivir, ale je to ta standardní bezpečnostní platforma, která v podstatě tvoří poměrně masivní funkcionalitu, jejíž jednou část je antivir. A pak je samozřejmě bezpečnost na úrovni aplikací, což je obrácený pohled k těm definovaným malvérům, respektive k těm definovaným škodlivým kódům, kdy nepotřebujete definice škodlivého kódu, to znamená, nezastarává to, ale naopak potřebujete definice, jak daná aplikace má fungovat. A jestli ta aplikace se chová nestandardně nebo jinak, než má, tak samozřejmě zasahuje právě ta sekurita na aplikační úrovni. To znamená, zjednodušeně pustili aplikace nějaký proces, který pouštět nemá, tak okamžitě zasahuje a samozřejmě ta aplikace vypíná, nepouští se dál, to znamená, ta aplikace je považována za nakaženou nebo respektuje ten file, který je v té aplikaci prováděný. To znamená, to jsou tři úrovně na endpointech a toto celé dohromady tvoří bezpečnost, respektive IT bezpečnost, respektive jednotlivé prvky IT bezpečnosti, jednotlivé funkcionality, které by měly být v organizaci zachovány. Velmi rychle, když jsem se snažil toto čeknout oproti něčemu, tak největší autorita z hlediska IT bezpečnosti, respektive kybernetické bezpečnosti v České republice je NÚKIB. To znamená, NÚKIB vydal nějaké bezpečnostní doporučení. Toto bezpečnostní doporučení jsem se snažil porovnat s těmi jednotlivými části, o kterých jsem se tady bavil, s těmi jednotlivými prvkami a bez zbytku toto doporučení je pokryto právě těmi jednotlivými částmi. To znamená, máte tady jakoby představení toho, že to, co tady říkám, je podpořený nebo jsme v souladu i s danou legislativou a není to jenom náš výmysl, ale v podstatě vychází to z nějaké dlouholeté zkušenosti, co všechno by mělo být v rámci security pokryto nebo v rámci IT security organizace pokryto ještě jednou na úrovni perimetru, na úrovni endpointu, samozřejmě v pojetí ať už cloud, nebo on-premise, nebo hybrid, nebo nyní samozřejmě hybrid, ale samozřejmě i v řešení nějakého konceptu a jak říkám, odkazu třeba na koncept Zero Trust, to znamená, kdy organizace řekne ano, jdeme cestou Zero Trust a tu cestu Zero Trust právě budeme se snažit prosazovat a budeme hledat podle toho odpovídající produkty. A k tomu se dostávám dál, je diverzifikace, už jsem o tom mluvil, to znamená, jenom jsem si vykreslil dopředu, kdy jsem mluvil o tom, že ty jednotlivé technologie, respektive ty jednotlivé části, ať už perimetru nebo endpointu, jsou složený z různých produktů, který má různou funkcionalitu. To znamená, některé ty části může pokryt jeden produkt, nebo každou část jeden produkt a tak dále. To není teď podstatný, ale podstatný a nejdůležitější je to, že se to musí vytvořit jako jeden celek. To znamená, tato struktura musí vytvořit jeden homogenní celek, který má všechny tyto prvky pokryty, ale tvoříme to jeden celek a vzájemně to spolu komunikuje a mluví. A toto, aby jsme spojili, tak musíme udělat diverzifikovaně, to znamená ne od jednoho výrobce, protože u toho jednoho výrobce to bude jednoduše, pochopitelně. Nicméně musíme předcházet právě toho problému, kdy není možný být toto jednobarevný, ale je třeba to diverzifikovat a je třeba najít nejlepší řešení, to znamená bez ohledu na daného vendora, bez ohledu na jakoukoliv značku, je třeba umět najít právě to vhodné složení té technologie, tak, aby jim to dávalo jako celý smysl a zachoval jsem samozřejmě diverzifikaci, to znamená, dokázal jsem zachovat tu multi-vendor orientaci. A teď se dostáváme právě k tomu, o čem jsem mluvil, a to je to, co je zajímavé. To znamená, dneska mám v podstatě já možnost vybírat z obrovského portfolia výrobců a s obrovským rozsahem, to znamená, tady vidíte samozřejmě ty jednotlivé části, o kterém jsem mluvil a tady jsou samozřejmě, vidíte dneska výrobci, který mám zkušenost, kterýma jsme prošli a v podstatě pro každý ten daný oblast máme celou řadu produktů, což vidíte tady čísla, samozřejmě ty žlutý jsou on-premisový řešení, ty modrý jsou cloudový, kdy samozřejmě vidíte, kolik je výrobců, vendorů v dané oblasti, je něco na trhu a z těchto X vendorů a z těchto základních oblastí jsme schopni v podstatě postavit na míru pro daného organizaci, pro danou firmu řešení, které on potřebuje. To znamená, na základě analýzy a na základě systému řízení jsme schopni v podstatě říct, co ta organizace potřebuje a jak je na tom, jakou má samozřejmě strukturu, infrastrukturu a podobně. A do té infrastruktury samozřejmě, jak jsme schopni nasadit jednotlivé části, doplnit to, co už tam má o dané části, aby to spolu dávalo smysl a hrálo. To znamená, jsme schopni samozřejmě identifikovat jednotlivé
Produkty, které jsou spolu kompatibilní a nekompatibilní, to znamená kompatibilní červený šipky, to znamená, berte to jako příklad, toto je možné spolu integrovat a dává to smysl a právě to tvoří ten celek, nebo toto právě ne, protože, říkám, berte to jako příklad. A výsledkem toho celého snažení je to, že v podstatě se poskládá pro daného zákazníka struktura jednotlivých produktů od jednotlivých vendorů, tak, aby to zákazníkovi dávalo smysl, ale naprosto nezávisle na jednotlivých vendorech. To znamená, vybírá se nejvhodnější řešení a právě proto to portfolio je takto široké a ten záběr takto široký, proto, aby se dokázalo najít to nejvhodnější řešení jednak z hlediska funkcionality, z hlediska integrace, z hlediska toho, aby to dávalo smysl a bylo to spolu kompatibilní a tvořilo to ten celek a samozřejmě i z hlediska zdrojů, to znamená, abyste nekupovali věci a nepořizovali věci, které jsou sice super, daná organizace je neúplně využije a samozřejmě na tom bude krvácet, to znamená, bude to stát šílené zdroje. To znamená, toto je možný samozřejmě vybrat a toto je k dispozici. To znamená, je to opravdu nezávislý pohled a nezávislý vybírání od jednotlivých produktů, kterým samozřejmě touto cestou jdeme. To znamená, jdeme tou cestou komplexního pohledu na security, to znamená systémový pohledí, výcvik lidí a doplnění vhodnou technologií, která tvoří jeden celek, je poskládaná tak, aby pokryla komplexní security v nějakém konceptu, například právě Zero Trust koncept, aby to pokryla v daném konceptu a danými produkty, tak, aby ty produkty dávaly pro danou organizaci smysl, byly pro ní efektivní, byly pro ní poměrce na výkon nejvhodnější a zároveň, aby to dávalo dohromady jako celek vzhledem k jejím specifickým architektuře a tak dále, jak ta organizace stojí. To znamená, většinou ty organizace už něco mají, to znamená, existuje, že mají nějaký firewall od někoho, tak je třeba se na ten firewall navázat a dál pokračovat svou security, aby ten firewall musel být integrální. Opět, to neznamená, že není to z těchto vendorů, má jiný vendory, naprosto v pořádku je třeba navázat na to a zase to vytvořit do toho jednotlivého celku, to znamená umět vybrat tu technologii, která tomu odpovídá. Já vám děkuji za pozornost, snažil jsem se vejít do 20 minut, co tady koukám, tak jsem to přetáhl o 30 vteřin, za to se omlouvám a nechám prostor na otázky, které zatím přišly. Tak já jsem se jako nechal zmást a vy máte o trošku víc času, takže jestli ještě nechcete něco říct, tak můžete, pokud ne, tak můžeme jít na nějakou diskuzi. Pojďme na diskuzi, pojďme jako potom doplnit, můžu tady mluvit dál další 2 hodiny, ale to asi teď není podstatný, pojďme zkusit diskuzi, co mají kolegové na srdci, nebo s čím, co si můžeme vyjasnit a pak můžeme na to navázat a určitě pojďme to rozvíjet a o tom můžete diskuze být širší. Jo, dobře, tak já, není to přímo otázka, ale je tady konstatování ohledně security a hesel a pravidel po hesel, jakože se musí často měnit, autorizace a podobně. Jaký na tohle máte názor z pohledu bezpečnosti? Tak hesla, mluvil jsem o tom, že by měly být v rámci bezpečnosti nastavený systém. V rámci systému jsou definovaná politika takzvaného přístupu. V politice přístupu je definovaná politika tvorby hesel. Naprosto jednoznačně. To znamená, je to organizační opatření, který se pak prolíná všemi těmi technologiemi a ty technologie samozřejmě musí odpovídat a být nastavený podle těch pravidel, která se organizace nastaví. Těch pravidel je celá řada, pojďme trochu do historie, objevily se pravidla každých 90 dní měnit heslo. Nebo po nějakou periodu. Samozřejmě dobře, určitě to není špatně, ale je to už velmi zastaralý koncept, protože každých 90 dní měnit heslo a to heslo mít v nějaké síle, to znamená 12 znakový s využitím alfanumerických znaků, číslic, malých, velkých písmen a tak dále, a nějakých symbolů je sice hezký, ale každých 90 dnů si ten člověk dokáže to jedno heslo zapamatovat. Problém je to, že to heslo dneska těch hesel, já nevím, kolik jich máte vy, ale já nedokážu spočítat, kolik jako zpravu hesel a kam všude mám hesla a jaký všude mám hesla a se snažím do těch hesel dávat nějaký systém, tak samozřejmě ten systém je neudržitelný a v podstatě hesla se nejde zapamatovat. U běžných uživatelů to pak končí lepíkama na monitoru, těch obrázků jsme viděli spoustu a v podstatě lepíky na monitoru pak nemají smysl, aby tam byly na kterých jsou napsané hesla, tak nemá smysl mít hesla. To znamená, že měnit heslo každých nějakých 90 nebo nějak po nějaký periodě
není úplně nejvhodnější. Dovedu si představit tu změnu hesla po nějaký delší době, ale je třeba zachovávat základní bezpečnostní hygienu. To znamená opravdu ty hesla mít oddělený od pracovních a soukromých. To znamená nepoužívat jakýkoliv e-mail pracovního charakteru pro vstup do Facebooku, to znamená firemní e-mail, na účet na Facebooku, na sociálních sítích, na nějakých e-shopech a podobně. A ještě nedej bože tam používat to samé heslo. To je základní hygiena, která patří k tomu uživateli a samozřejmě ta diferenciace hesel je nutná. O to pracovní a soukromí. Dále to heslo, v podstatě dneska doporučuji to heslo mít relativně co nejdelší s nějakým nelogickým zapamatováním nebo s logickým zapamatováním pouze pro mě. To znamená, aby se velmi těžko dalo odhadnout sociálním inženýrstvím. To znamená, ideální heslo je šlananinka rozdělí 48. 48, protože 48krát jsem za to dostal pětku, než jsem se naučil tuto písničku, dejme tomu. Ale šlananinka rozdělí je prostě zábavná nebo kus básně, písně mojí. Je to poměrně dlouhý heslo, ale heslo, který se velmi těžko dá sociálním inženýrstvím rozklíčovat. To znamená, to je jedna věc. Toto heslo samozřejmě není možné měnit každých 90 dní, toto heslo musí být relativně stabilní, ale aby bylo stabilní, tak toto heslo potřebuji využívat do dalších systémů. To znamená, použití single sign-on je jedno z důležitých věcí pro využití právě politik hesel. To znamená, mám-li organizaci single sign-on, pak jsem schopný začít vynucovat a nastavovat politiku hesel typu dlouhé heslo s nějakými danými pravidly, alfanumerický symboly, čísla, malý, velký písmena a tak dále. Jsem schopný ho vynucovat, ale to heslo v podstatě ten člověk musí mít pouze jedno. Nemůže jich mít 15. Bude-li jich mít 15, tak to nikdy nedá dohromady. A nikdy se to nezapamatuje a v podstatě to ztrácí smysl. To znamená, single sign-on je jedna z daných podmínek. Nastavím-li single sign-on, tak musím daleko víc zvýšit zase bezpečnost, protože to single sign-on dojde-li k prolomení toho hesla, tak se mi ten daný útočník dostane úplně všude. Což taky není to, co bych chtěl. To znamená, musím zvýšit bezpečnost a tuto bezpečnost musím zvýšit nějakým dalším faktorem. To znamená ideálně multifaktorová autentifikace a multifaktorní přihlašování. To znamená, daný uživatel přijde, přihlásí se do perimetru jedným heslem, který je jeho, zadá jméno, zadá heslo. To heslo se ověří prostřednictvím druhého faktoru, což může být každý ráno prostřednictvím SMSky a zároveň ten uživatel se může přihlašovat nějakým certifikátem. To znamená, dál můžu zastrčit do portu počítače nebo do čtečky nějakou kartu, tou kartou může být občanka nebo služební průkaz, nevím, cokoliv, pracovní nějaký badge a tak. To znamená, tím se ověřím a mám okamžitě tři faktory, to znamená standardně přistupu a odmykám počítač, přihlašuju se prostřednictvím karty a hesla, každý ráno se přihlašuju prostřednictvím karty, hesla, SMSky a tak dále. A pak to heslo samozřejmě můžu mít jedno, není vůbec nutné ho měnit, ale je třeba, aby bylo v odpovídající síla s odpovídajícím pravidly. To znamená, v dnešní době rozhodně nedoporučuji měnit hesla každých pravidelně N dní, ale naopak nastavovat ty politiky hesel tak, aby to heslo bylo co nejsilnější, doplněním dalším faktorem a zároveň to heslo mělo tu danou politiku, to znamená 20-30 znaků s nějakou sílou a podobně. Doufám, že jsem odpověděl dostatečně na problematiku, jak přistupovat o politiku hesel. Dobře, děkujeme. Další komentáře případně v chatu. Pak je tady otázka, kterou mám třeba zase já. Jakou máte zkušenost s bezpečnostním nemocnicí, které jsou poslední dobou celkem častým cílem malváru, ransomwareu? Viděli jsme to teď na fakultní nemocnici v Brně nedávno a v dnešní době je to celkem, řekněme, hodně špatné, pokud jsou nemocnice cílem. Máte nějakou zkušenost ohledně zabezpečení nemocnic, v jakém stavu to v současné době je v České republice? Co se týče nemocnic, tak zkušenost mám, dá se říct, dvojí. Jednak samozřejmě jako běžný občan, kdy minimalizuju návštěvy nemocnic, ale občas se k tomu doktorovi samozřejmě dostanu a vidím, jak ty doktoři s tím ICT obecně pracují. A je to naprosto logický, protože doktor není jakýkoliv ajťák, jakýkoliv poučený uživatel, je to běžný uživatel, a naopak ta nemocnice v podstatě nikdy nebude mít způsobilost na to, aby tvořila
jakýkoliv, kde je schopná to IT možná uprovozovat, ale určitě neochránit, protože na to samozřejmě nemá znalosti a není k tomu ani určená ta nemocnice. To znamená, aby nemocnice budovala schopnost bránit se a schopnost v podstatě nějaký velký bezpečnosti je disciplína, na kterou nemocnice nemá možnost a nemá na to ani zdroje. Takže ať jak finanční, tak samozřejmě lidský. To je první věc. Takže nemocnice je specifický segment, na který se útočí velmi jednoduše, protože tam ta bezpečnost z podstaty věci bude vždycky malá. To, že na to útočí v této době, je velmi neetický, ale doslova to je hygienismus, ale samozřejmě s kterým se musí počítat. A bohužel ty roboti i ty útočníci se nevybírají to, že zrovna teď bychom měli nechat na pokoji, ale samozřejmě útočí právě na to, že to je to oslabení a nemají na to tohle takový prostor ty zdravotní zařízení se bránit a nemají to řešit. To je jedna věc, takže ano. A druhá věc je samozřejmě zkušenost, když jsem řadu let působil ve státní správě a s nemocnicama jsem se potkával v té oblasti kybernetické bezpečnosti, jsem s nimi řešil spoustu věcí. A ten problém je jeden, že nemocnice vždycky si zažádali o nějaký projekt, protože slyšeli, potřebujeme SIEM. Tak si koupili SIEM, jo? Potřebujeme něco. A více či méně osvícený šéf IT v nemocnici něco slyšel, něco viděl, teď je nechci nějakým způsobem dehonestikovat, ale v podstatě nikdy nebyli schopni tvořit celek, ale vždycky tvořili jenom právě ty ostrovy, které neúplně fungují. To znamená, v těch nemocnicích je x technologií, které jsou pro tvorbu bezpečnosti a jsou proto, aby v rámci té bezpečnosti fungovala, aby tu bezpečnost zajišťovaly, ale ty technologie nejsou nasazeny správně a když už jsou nějak nasazeny, tak je velmi těžké jejich vyhodnocovat a věnovat se právě v těm nemocnicím tomu, aby někdo reagoval a velmi včas zaváděl nápravný, což se občas děje, že nápravní opatření se vedou, ale rozhodně ne preventivní a rozhodně se těm útokům nepředchází. A speciálně v těch nemocnicích viděli se určitě rozbory, tak to není ani nějaký šílený útok, že by někdo začal zvenku bušit do těch nemocnic, ale je to útok, který v podstatě vzniknul na základě standardního phishingu, to znamená právě u těch uživatelů, kdy ten uživatel na něco kliknul, ať už omylem, ať už nepoučeně, těch možností je řada, ale pak už nikdo nebyl schopný to zachytit. A to je ten základní podstata věc. To, že uživatel mi přinese ten vir, nebo respektive ten malware, nebo ten škodlivý kód, nebo cokoliv mi přinese do té organizace. Ta pravděpodobnost je 95%, možná 99%. To se rozhodně stane. A ta organizace na to musí umět včas reagovat a musí umět včas zastavit to šíření a musí tu plochu pro útok prostě minimalizovat. A ta minimalizace je o tom, že v podstatě ty nemocnice by měly mít nastavení dostatečný dohledový systémy, které jdou samozřejmě koupit pro nemocnice. Za mě je to externí činnost, kdy v podstatě ta nemocnice tu zprávu, respektive ten dohled a ten vyhodnocování těch bezpečnostních událostí někomu svěří a ten někdo bude okamžitě reagovat a okamžitě té nemocnici bude říkat, co má dělat. To znamená, vypněte, odstřihněte, segmentujte a tak dále, respektive odstřihněte ten segment a zároveň to nastavení a ta jako bezpečnostní architektura bude postavena na základě toho, že toto bude reagovat. To znamená, budou segmentované sítě, budou rozdělené sítě a tak dále, budou dohledovaný administrátorské účty, to znamená privilegované účty a podobné záležitosti. To jsou všechny jako věci, které jsou standardní a měly by se té nemocnice objevit, ale ta nemocnice musí zavést a následně to vyhodnocování v podstatě by měla nechat na nějakých profesionálech a nedělat to sama, tak aby byla schopná následně reagovat, to znamená dozvědět se tu informaci. Protože když už se ta nemocnice tu informaci dozví, tak už je konec, tak je ta nemocnice v podstatě nakažená nebo respektive tím malwarem zasažená úplně všude a už se s tím toho moc udělat nedá. Naopak, když ta nemocnice v podstatě to chytí včas, tak odbourá jeden, dva segmenty, který se pak nechají velmi rychle nahradit, ale neznamená, že to zboří celou nemocnici. Takže problém v těch nemocnic je to, že ty nemocnice by dostávají nějaké zdroje na bezpečnost, tak je ne úplně účelně a efektivně investují a právě staví pouze jenom nějaké části bezpečnosti a nemají ten komplex tý security. Ale není to vina těch nemocnic. Zdravotník není o to, aby tvořil bezpečnost. Zdravotník je tady o toho, aby léčil a ta bezpečnost je otázka provozu. To znamená, tamto IT je otázka zajištění provozu, ale tu erudici ty bezpečnosti by ty nemocnice měly hrát někde jinde a ne ve vlastním pojetí. Ale bohužel vůbec pojetí dotačních titulů, pojetí v podstatě veškerého rozvoje je stavěný, že se mají stavit on-premise na vlastních lidech. V životě nebude v republice tolik, aby každá organizace, každá nemocnice měla sofistikovaný tým, i když tým můžou být někdy dva lidi, ale sofistikovaný tým
sekuritních, IT sekuritních odborníků na to, aby dokázali reagovat na jakýkoliv hrozby a dokázali stavit. To prostě není možné. Tolik lidí v republice není a nikdy nebude. To znamená, musí se docházet k tomu z té centralizaci a tak dále. To znamená, dovedu si představit, že X nemocnice spojí, vytvoří nějaký jedno dohledový centrum, který to bude řešit a tak dále, nějakou způsobilost. To bohužel není. To zná cesta je přes centralizaci, ale ty nemocnice mají základní problém, že v podstatě to nikdy nebudou umět. A tím, že to nikdy nebudou umět, tak budou vždycky snadným terčem. A tu způsobilost ty nemocnice, buď to bude stát hrozný peníze, což je na úkor zdravotnictví a to není dobře, anebo v podstatě budou hledat cestu, ať už outsourcingu nebo nějaký centralizace. Dobře, děkuji za odpověď. Pak je tady otázka, co považujete, vidíte jako největší slabinu v IT security u vašich zákazníků v obecné populaci? Dvě věci. První, nemají komplex nebo respektive nějaký koncept, strategii rozvoje security, to znamená, nevědějí, co všechno do security potřebují. A druhý problém je to, že někde něco zaslechnou, postaví si, koupí si jednu krabičku a tu jednu krabičku myslí, že pokryjí celou security. To znamená, co souvisí s tou první věcí. To znamená, ta daná organizace si neřekne, security znamená toto, tady je nějaký návod, ten návod je v zákoně, ten návod je v normě a podobně. A tyto věci bych měl v sekuritě mít vybudovaný. Tohle to je pro mě priorita, kterou musím vybudovat jako první a následně pokračovat dál. A je to koncept třeba na 5 let, bez problému, ale budu to postupně a celý vím, že jak mi to hraje dohromady, jak mi to budu stavit postupně další a další jakoby patra. Můžu to přece jako patra, on to úplně není, jako, že to jde paralelně nebo sekundárně za sebou. Zvoří se to paralelně, ale v podstatě jakoby další patra, které krásně budou zastřešený, to znamená tu střechu už budu mít a do té střechy to napojuju a podobně. To je ten koncept a tenhle ten koncept v podstatě chybí těm organizacím a proto ta sekurita je stavěná po ostrovech a po ostrovech v tom, že si právě koupí SIEM a myslí si, já mám SIEM, naimplementujte mi někdo SIEM a ten SIEM mě zachraňuje a SIEM je pro mě spasitelný a tím pádem, když mám SIEM, tak jsem bezpečný. Vůbec není pravda. Se SIEMem je obrovský kus práce, který se si musí neustále dělat, neustále pravidla vyhodnocovat, verifikovat, doplňovat, měnit a tak dále. To ta organizace většinou nedělá a pak ten SIEM je nefunkční. Já, třeba na tom SIEMu je to typický poměrně rozšířený případ. Jo? A druhý případ je ten, že ta organizace si právě buď si koupí nějaký ostrov a myslí se, že tím ostrovem to má vyřešený, anebo těch ostrovů jsou koupí víc, ale ty ostrovy do sebe nehrajou. A nebo si prostě koupí jednu krabičku a tím to mají řešení. Takže ideálně spousta zákazníků, spousta organizací jsem viděl, máme nejdražší firewall, který existuje, tím pádem máme vyřešenou security. Není vyřešená security, a naopak to může být někdy kontraproduktivní. Takže to jsou dva základní problémy, takže když to shrnu, není tady koncepce rozvoje nebo nějaký koncept strategie, jak ta security bude vypadat a pak je to o tom, že se snaží tu security pokrýt jedním produktem jednobarevně, aby uměli klid. Je to logický, to pokrytí jednobarevný. Je to o tom, že v podstatě my máme odborníky, kteří to umí nastavovat, tak nemá cenu tady mít 15 různých produktů, na který nemám lidi a musel bych tady na to mít. To je sice pravda, možná to bude i dražší, ale z hlediska bezpečnosti je to rozhodně jediná cesta, protože když budete mít jednobarevnou, a o tom jsem mluvil, to znamená, zachováte diverzifikaci, tak samozřejmě ta účinnost té security je někde na polovině. To znamená, to jsou ty dva základní problémy jakýchkoliv zákazníků těch v rámci organizace. To znamená nekomplexnost, nekoncepčnost a pocit, že jedným zařízením vyřeší vše. Dobře, díky. A jedna taková vlastně navazující otázka. Jak mají k bezpečnosti přistoupit malé organizace firmy? Jestli není dosavadní řešení jako něco velkého pro velké organizace? No, není. Toto řešení, o kterém se bavíme, je, a proto jsem ukazoval ten záběr, je univerzální, respektive proto jsem ukazoval i ten záběr u těch jednotlivých vendorů, protože jsou samozřejmě výrobci, který vytváří výborné řešení, obrovsky sofistikovaný, opravdu super, ale je to obrovsky drahý a je to samozřejmě dělo na komára. Jsou výrobci, kteří vytvářejí řešení jednoduchý, jasný, který daný organizace stačí. To znamená, je třeba vybrat nejvhodnější řešení, který je pro tu organizaci dostatečný, aby pokryly potřeby, specifika a byly integrovaný do jednotlivého celku. To znamená, jdou vybrat zařízení a jdou vybrat produkty, které pokryjou všechny části, tak, aby to nebylo o nějaký obrovský masivní řešení, muselo se o to starat 50 lidí a stálo to strašně moc peněz.
To je jedna cesta, to znamená vhodná skladba těch produktů. Opět pak je vhodná skladba potřeb. Na ta organizace nemusí mít úplně všechny, protože z nějakého důvodu to nepotřebuje. Třeba DLPčko, typický příklad, ta organizace nepotřebuje plně chránit svoje vnitřní informace, svoje data před sami sebou, zakazovat pro jednotlivý typy souborů, jestli se můžou tisknout, kopírovat, posílat a tak dále. Nepotřebuje toto nohou šetřit, tak to DLPčko nepotřebuje nebo stačí v nějaký menší míře. To znamená, je třeba vybrat vhodno, co znamená pokrytí těch jednotlivých prvků, v jaký šíři, pokryto jednotlivými produkty, to je druhá věc. A třetí věc, která samozřejmě s tímhletím je spojená, je otázka on-premise a cloud. To znamená, dneska spoustu těch věcí jde řešit cloudově. To znamená, ta organizace nepotřebuje mít tu způsobilost, aby si ty produkty plně pořizovala, provozovala je v on-premise pojetí. Je možný pořídit jako službu, která ta služba je dostatečná, je poměrně levná oproti tomu pořizování, nemusím na tom, hlavně ten provoz je levný a nemusím na tom mít ty lidi a jsem schopný to zkombinovat on-premise, cloud, až v podstatě do extrému, že to všechno budu mít přes cloud a budu veškeré ty věci v podstatě mít řešení nějakou cloudovou službou nebo cloud, nějakou cloudovýma produktama, které budou poskládány tak, že já do toho budu investovat minimum a tu bezpečnost budu zachovanou. To znamená, vhodnou skladbou i pro ty malé organizace to je řešit. A spousta malých organizací tu security právě řeší formou, a teď nechci říct úplně outsourcingu, protože tam to outsourcing není, ale využitím a zapojím nějakých cloudových služeb a vhodnou skladbou těch produktů. Takže i pro malé organizace je to řešitelné, ale je třeba najít. Proto já se snažím o ten nezávislý pohled a právě ten pohled přes těch dneska 80% produktů na trhu, který v podstatě sekuritních produktů, které existují, a skládá to z těchto 80% to dané řešení pro danou organizaci. To znamená, to je, myslím si, že to je jediná cesta, to znamená ta nezávislost, aby se vyhovělo a našli se podle specifik jednotlivých organizací to, co ta organizace potřebuje, ať už je malá nebo velká. Takže je to i pro malý a rozhodně tento koncept není jenom pro velké organizace, ale i malé organizace potřebují chránit ve všech těch jednotlivých částech. To znamená, tyto části musí malé organizace pokryt a je cesta, jak je pokryt, tak aby je to nezrujnovalo nebo to v podstatě bylo sci-fi. Dobře, děkuji za odpověď. Máme posledních pár minut. Budou ještě otázky nějaké v chatu nebo nebudou? Já tady jsem jenom rychle prošel chat. Tady někdo říká, že to doporučení Nukibu není úplně vhodný, jenom reakce, žádný doporučení není úplně vhodný, některý může být lepší či horší. Je otázka, jak se to doporučení pojme, jak se ty jednotlivé návody využijou. To znamená, nemyslím si, že by nebylo úplně vhodný, je to výborný návod, respektive checklist, kdy si v podstatě říkáte, ano, toto máme pokrytý, jak to máme pokrytý, nějaký doporučení. To znamená, úplně bych to neodsuzoval, nemyslím si, že to je špatně. Je otázka pojetí. To je jenom reakce na ten, jestli to řeší ten návod, nebo respektive od Nukibu, jestli dobrý nebo správný. Těch návodů, nebo respektive těch předů jsem mohl vzít řadu, vzal jsem nukibácký, jenom šlo o tu demonstraci, že to není samozvaná struktura, ale ta struktura je něčem podložena. To je jedna věc. A pak tady vidím několik reakcí na otázku bezpečák versus management a to, že bezpečák v podstatě je nepřítel managementu, protože něčemu brání to, co by ten management chtěl a naopak. Samozřejmě tento paradox je tady vždycky. Management nechce dávat peníze na security. Security je o to nevděčná v tom, že čím víc do ní dáte peněz a čím víc lépe funguje, tak tím méně je vidět. To znamená, v podstatě, když nevidíte security a nevidíte, žádná security se vás nedotýká, tak v podstatě ta security funguje, což není vždycky pro ten management jakoby ne žádoucí, ale v podstatě management říká, hele, já ji nevidím, tak proč to budu dát peníze, když přestane dát peníze, jak nejednou ji uvidí z hlediska těch útoků. Takže tam je jako by ta bezpečnost nevděčná. A co se týče bezpečáka a management, samozřejmě tam ten rozpor bude po každý. Je třeba, jak ten bezpečák je schopný a managementu v podstatě vysvětlí to, že jakákoliv investice, jakýkoliv opatření v podstatě je cesta ideálně v prevenci, protože ta prevence a to, ta příprava, respektive to, že zavedu silní hesla, tak je nepříjemný, ale stojí to obrovsky málo oproti tomu, než když mi někdo ty hesla prolomí a začne mi s tou organizací něco dělat. Ať už je to integrita dát, ať už je to ukradnutí dát, ukradnutí know-how, zastavení dostupnosti u takové výrobní firmy, která má nějaký linkový provoz, zastavení linky na minutu jsou miliony.
A tyto miliony jsou naprosto neadekvátní oproti tomu, co stojí to, že zavedu nějaké jesla. Takže musí ten bezpečák to správně vysvětlovat a v podstatě ta obrana nebo ta bezpečnost je vždycky preventivního charakteru a velmi špatně, a chápu to, že špatně, prokazuje tím, že jsem zavedl hesla, tak kolik jsem ušetřil, kolika útokům jsem zabránil. Já zjistím, kolik útoků tam možná šlo, jaký útoky tam byly, ale tím, že nedošlo k těm škodám, což nechceme, a ta bezpečnost má primárně zabezpečit nebo zabránit těm škodám, tak se těžko dokazuje tomu managementu, že jsme zachránili pro organizace takovéhle miliony díky takhle drobné investici nebo drobnému opatření. To ano, ale je to otázka vysvětlování a myslím si, že ty dnešní příklady a ty informace, které v podstatě tečou, tak jsou dostatečně výmluvné na to, že dneska buď organizace prošla nějakým útokem, nebo byla pod nějakým útokem, anebo to doteďka nezjistila. Ale že by se organizaci nějaký útok vyhnul, neexistuje. Není organizace, která, na kterou by nikdo neútočil nebo pod nějakým útokem nebyla. A z toho je třeba vycházet a proto je to musím bránit. Takže jenom reaguju, že bezpečák versus management není to úplně ideální soužití a bude tam vždycky problém, protože každý má úplně jiný zájmy, ale ten bezpečák to tomu managementu musí vysvětlit. Na druhou stranu ten management to musí pochopit. Tak jo, máme poslední minutu a je tady ještě jedna otázka, která mě samotného zajímá. Nějaký tip, jak se začít v oboru profesně vzdělávat? No, to jste mi zaskočili. No to samozřejmě tady na té konferenci, že jo? Ne, dobrá odpověď, Pepo. Já jsem to chtěl říct taky, pochopitelně, ale děkuju. Ne, vzdělávání samozřejmě je, v dnešní době je vzdělávání na bázi zkušeností, samozřejmě na bázi sbírání různých informací z různých konferencí a tak dále. A vyhledávání nějakých oborů, které se postupně objevují. Takže už jsou univerzity, Masaryčka je jedna, a teď se zase zpátky vracím do Brna, a byť jsem z Prahy, tak nemám nic proti Brňákům. Tak Masaryčka je jedna z předních univerzit v republice, kdy nebo má jednu z předních jakoby kyberbezpečnostních a bezpečnostních vzdělávacích programů v republice, který zatím monitoruje. Takže existují různé vzdělávací instituce, jenom a kde se to dá najít, dá se ty obory najít, je jich málo, není jich mnoho a jenom upozorňuji na různé školení, které jsou více či méně kvalitní a je třeba najít ty kvalitní. A postupně, když do toho oboru budete zapředávat, tak si ty vhodný najdete, protože to, co je dobrý a co to je horší, dokážete rozeznávat, aspoň si to myslím já. To znamená to vzdělávání ještě jednou. Vlastní praxe, hledání těch zkušených a dobrých zkušeností a v podstatě výměna zkušeností formou konferencí, seminářů a pak systémový vzdělávání nějaké univerzity a pak nějaké instituce, které nabízí celou řadu školení a je třeba akorát rozpoznat dobré a špatné. A dá se to. Jo, takže není to úplně jednoduché to vzdělávání, ale dá se a myslím si, že to je čím dál tím lepší zase na druhou stranu. Před 5 lety to bylo úplně tristní, dneska už ta doba na to vzdělávání a na ty informace daleko větší. Perfektní, tak jo, já vám moc děkuji za skvělou přednášku, skvělý úvod do komplexního IT security, zároveň návštěvníkům děkuji za perfektní diskuzi v chatu, můžete dál pokračovat v chatu, zatímco my budeme připravovat další přednášku. Díky. Taky díky a přeji hezký zbytek odpoledne a hodně zdraví a málo útoků. Na shledanou. Na shledanou.